A vás na dnešním dnu otevřených dveří Vysoké školy kreativní komunikace. Moje jméno je Petr Majerik, jsem jedním z externích vyučujících oboru marketing a dneska jsem tady se svými dalšími kolegy ze všech specializací, které máme na VŠKK. Všichni víme, že jsme v době karantény, takže výjimečně jsme udělali online a bude tady i videozáznam. Za normálních okolností bychom vás přivítali v jedné z našich přednáškových aul, kde kapacita je kolem 120 studentů, ale tím, že dneska jsme ve spojení takhle na dálku, tak si s tím poradíme jiným způsobem. Při vchodu k nám do budovy na den otevřených dveří byste dostali takovýhle pěkný letáček, na jehož přípravě se podíleli naši studenti, v něm byste našli všechny zajímavé informace. Dneska si budete muset vystačit s tím, že vám to tady já a moji kolegové postupně popíšeme. Ti z vás, kdo chcete studovat obor marketingu, tak máte možnost si vybrat ze tří směrů. Ten první se nazývá online marketing, další je management v kreativním průmyslu a ten třetí to je kreativní marketing. Stručně vám popíšu, čím se každý z nich zabývá. Online marketing, tam myslím, že to je úplně jasné z toho názvu. Je to pro ty z vás, kteří byste se chtěli potom třeba pohybovat v oblasti sociálních sítích, reklamy v prostředí internetu, ať už to je PPC, reklama, remarketing nebo cokoliv dalšího. Případně vás zajímají věci jako je UX design nebo tvorba webových stránek. Co se týká managementu v kreativním průmyslu, tak to je vhodné pro ty z vás, kdo chcete, kdo máte dobré organizační předpoklady. Rádi byste třeba vedli nějaké týmy, stali byste se v budoucnu členy managementu, reklamních agentur nebo marketingového oddělení na straně klienta a tak dále. A máte rádi věci, které souvisejí i částečně třeba s finanční stránkou, to znamená i tvorba obchodních plánů a strategií, tak pro ty z vás je určen ten management v kreativním průmyslu. A ten třetí, poslední obor, kreativní marketing, ten je určen pro studenty, kteří by rádi našli uplatnění v oblastech, jako je třeba kreativní oddělení v rámci reklamní agentury, to znamená, může z vás být grafik, textař, případně po několika letech, když budete dobří a úspěšní, což my věříme, že ano, tak se můžete stát kreativním ředitelem, nebo na straně klienta v oddělení marketingu můžete být koordinátorem reklamní nebo kreativní agentury. Dalším specifikem VŠKK je mezinárodní spolupráce. My tady vlastně nabízíme možnost výměnných pobytů a účasti na mezinárodních aktivitách v rámci sdružení EDCOM. To je věc, která je hodně unikátní a nabízí v České republice velice omezený počet vysokých škol. EDCOM sdružuje mezinárodní nebo zahraniční školy z oblasti reklamy a marketingu, čili s podobným zaměřením, jako má naše škola. A vlastně na základě tady téhleté spolupráce se naši studenti účastnili v minulosti už dvakrát třeba akce, která se jmenuje Summer School, čili letní škola. Studenti jsou tam rozděleni do zhruba pětičlenných týmů, každý je z jiné země a soutěží mezi sebou o návrh nejlepší strategie na základě reálného zadání od klienta. A my jsme rádi, že třeba v tom posledním roce, loni v létě, když se akce konala v Paříži, takže jedna z našich studentek byla členkou toho vítězného týmu a druhá se umístila v týmu, který byl na druhé pozici, takže to byl velmi velký úspěch. V naší škole jsme taky založili interní reklamní agenturu, studenti nazvali Kreativní kancel, KK. A ten, kdo má zájem, je to na bázi dobrovolnosti, ten, kdo z vás by měl zájem, tak se můžete podílet během studia na její činnosti. To znamená, že si můžete vyzkoušet práci na klasických reklamních zakázkách pro reálné klienty a potom vlastně můžete i vidět třeba ty výsledky vaší práce přímo v ulicích Prahy nebo dalších měst, podle toho, jestli je to celoplošná kampaň nebo regionální a tak dále. Dávám slovo kolegovi Leošovi Pičovi, ale i Františkovi Kotletovi, který tady dneska za literární tvorbu. Tak já děkuji za předání slova, já vás zdravím. Jsem jedním z pedagogů literárních dílen na Vysoké škole kreativní komunikace. Ty literární dílny jsou dělané tak, aby skutečně jsme jaksi nějakým způsobem obsáhli každý žánr, každé téma, které by mohlo studenty bavit psát, to znamená od poezie, literatury pro děti, po vážnou literaturu, řekněme třeba i s filozofickým přesahem,
přes skutečně žánrovou literaturu. To znamená, že třeba v mé dílně jsou studenti, které baví young adult, které baví fantasy, sci-fi, space opera, které baví třeba magický realismus, nebo i horor, nebo detektivka, akční literatura. Takže jsme skutečně jakoby schopni těm studentům nabídnout jako širokou škálu toho, o čem by jednou mohli psát. Ty literární dílny jsou velmi zajímavý koncept, kdy skutečně velmi zkušení autoři, autoři mnoha knih, pracují se studenty, pracují maximálně kreativně a učíme ty studenty nejen psát, a on to psát není až tak složité, důležité je, jak pracovat s dějem, jak pracovat s postavami, a vždycky studentům říkám, to nejdůležitější, co je naučíme, je dotahovat věci do konce. Takže učíme například studenty i to, jak prostě dopsat text. Což jak sami, pokud nějakým způsobem se snažíte psát, pokud máte tu literární ambici, tak víte, že to dokončování prací, dokončování textů, dotahování věcí je to nejtěžší. A to je vlastně to nejdůležitější, co ty studenty naučíme. Naučíme tak kromě toho také a všechny věci a všechny finty, které známe o knižním trhu, jsme naučíme orientovat se na tom trhu, ve kterém se pohybujeme, naučíme je třeba i věci, jak propagovat knihu, jak komunikovat se čtenáři, jak nějakým způsobem si najít své místo na slunci toho knižního trhu, což je na jednu stranu velmi složité, ale na druhou strašně zajímavé a těch možností pro uplatnění nových autorů ty tady jsou, těch je tady pořád velmi hodně, takže učíme třeba i o tom, jak pracovat sám jako autor s propagací, jak pracovat s PR, jak se věnovat třeba knižnímu marketingu. Protože samozřejmě uvědomujeme si jednu důležitou věc a to je uplatnění absolventů. Není to tak, že bychom naučili lidi psát a pak je vyvrhli ven a potkávali je u McDonalda nebo v nějakým jiném fast foodu. Pro nás je opravdu důležité, aby ti lidé zůstali v té branži, aby tam dokázali pracovat, aby v případě, než se nějakým způsobem třeba uchytí jako autoři, tak aby mohli pracovat pro knižní biznis, aby mohli pracovat jako redaktoři, aby mohli pracovat jako lidé, kteří budou dělat propagaci knížek. Jako lidé, kteří budou pracovat v marketingu, v PR, knižního biznesu, kteří se vlastně v celé té škále jako toho literárního světa budou moci pohybovat jako recenzenti. Také naučíme psát, to znamená, že se budou moci živit třeba jako copywriteri, protože když umíte vyprávět příběhy, a my vás naučíme zatraceně dobře vyprávět příběhy, tak se uživíte nejen jako spisovatelé, ale uživíte se i jako lidé v PR, protože PR, marketing, to všechno od jak těživa je o vyprávění příběhů. A my vás naučíme, že budete nejlepší vypravěči příběhů a ti nejlepší vypravěči příběhů se samozřejmě v téhle branži velmi dobře uplatní. Takže pokud přemýšlíte nad tím, jestli na tu školu jít, milujete psaní, ale říkáte si, je dost dobře možné, že se neuplatním, tak to je to, nad čím přemýšlíme, to je to, o čem s těmi studenty pracujeme. Protože my chceme, aby naši studenti byli úspěšní, aby byli dobří. My je do té branže zavedeme, my je seznámíme s těmi lidmi, my ty lidi z nakladatelství a z celého knižního biznesu taháme do té školy, představujeme našim studentům, nutíme prostě naše studenty a nutíme i ty lidi z branže, aby s těmi studenty spolupracovali, komunikovali. Takže naše představa je, že když ti studenti odchází, tak to nejsou zasní literáti, kteří si něco šudlají do šuplíku a budou psát do šuplíku, ale my chceme, aby ti lidé byli úspěšní. Byli úspěšní nejen jako autoři, ale byli úspěšní i v životě, protože samozřejmě ne každému se podaří se psaním živit. Ale na to myslíme a o tom se bavíme se studenty na Dny otevřených dveří, ukazujeme představu a samozřejmě teď se o tom moc pobavit nemůžeme, ale věřte nám, že víme, co děláme a s našimi studenty pracujeme tak, aby byli úspěšní. A teď bych předal slovo dál Martinovi Hovorkovi z animace, který potom bude dělat animované filmy podle našich knížek, to je jeho práce. Je to tak, že jo? Děkuju za slovo, dobrý den. Moje jméno je Martin Hovorka a vystudoval jsem FAMU a poté jsem založil animační a postprodukční firmu Ilin, která v současné době a funguje ve 4 zemích na světě. Jsem současně předsedou Asociace animovaného filmu a nově i pracuji pro Fond kinematografie jako
a odborník pro posuzování grantových žádostí. Teď bych asi rychle přeskočil už k povídání o samotné škole, o tom, jak přistupujeme ke studiu na vysoké škole a jak by měl vypadat absolvent, který Vysokou školu kreativní komunikace v tomto ateliéru absolvuje. Pro nás by to měl být člověk, který na rozdíl od studia na FAMU bude vybaven velmi dobrou znalostí softwarů, které se v daném oboru používají, a měl by tak být připraven co nejlépe na začlenění do výrobního procesu, na získání práce v animačním studiu, postprodukčním studiu, případně v agentuře, každý podle toho, co si vybere, co ho nejvíce zajímá. A opravdu je zde kladen velký důraz na znalost těch softwarů a schopnost plnit i zadání, které dostane od někoho dalšího. Takže kdybych je zjednodušeně měl porovnat FAMU a Vysokou školu kreativní komunikace, tak Vysoká škola kreativní komunikace je daleko více prakticky zaměřená vysoká škola a ten praktický přesah je tam velmi důležitý. Neznamená to, že se neučíme vůbec nic teoretického, ale všechno, co se naučíme teoreticky, snažíme použít následně v praxi a tak si to i zafixovat a vyzkoušet si to. A jak už z názvu ateliéru vyplývá, tak my se v rámci tohoto ateliéru budeme věnovat nejenom animaci, ale i vizuálním efektům. Animace je tak široký pojem, že bychom nestačili obsáhnout během těch tří bakalářských let všechny obory animace. Soustředíme se totiž tudíž na této škole na digitální animaci, na 2D a 3D animaci, v rámci vizuálních efektů na klasický compositing, barevné korekce. Tak. Součástí přednášek jsou i základy game designu, takže i lidé, kteří směřují tímto směrem, se na této škole mohou dozvědět něco zajímavého. V rámci těch semestrů, jak jdou po sobě, tak si postupně projdeme výrobní pipelineou a tak, jak jednotlivé filmy a projekty vznikají. Takže v úvodních přednáškách si povíme něco o designu, povíme si něco o tvarech, co třeba jednotlivé tvary a barvy znamenají ve chvíli, kdy se použijí u některých charakterů nebo v prostředích. A následně si povíme něco o storyboardu, o stavbě příběhu, storyboardu, animatiku a poté už podle ročníku budeme procházet nejprve 2D animací a v druhém ročníku se pak soustředíme více na 3D animace. Vizuální efekty a compositing vlastně se prolíná vlastně výuka oběma ročníky, protože každý film, který v rámci školy budeme dokončovat, tak je potřeba i postprodukčně pospojovat a dokončit, a tudíž ten compositing tak přirozeně používáme v průběhu celého roku. Výhodou této školy je, aspoň dle mého názoru, že na tomto ateliéru přednáší opravdu profesionálové z oboru. Jsou to většinou lidé, kteří stále aktivně působí a tudíž o softwarech vědí poměrně hodně informací o posledních verzích softwaru, protože ty softwary sami 8 hodin denně nebo 10 hodin denně používají a dokážou vám tak sdělit nejenom informace, které byste získali na koukání tutoriálů, ale jsou to i velmi praktické zkušenosti, které jen tak v nějakých tutoriálech se nedozvíte, a to si myslím, že je velmi, velmi přínosné. Určitě je dobré, že tito lidé vám budou pomáhat vytvářet vaše
ročníkové práce nebo domácí cvičení, které budete dostávat v průběhu výuky. A budou vám s tím radit a opravdu vám budou schopni poradit tu nejkratší cestu a nejpraktičtější cestu, která vede k cíli. A to si myslím, že je velké, velké plus toho, že skutečně vám o těch jednotlivých částech, kterými si projdeme, budou vždy vyprávět lidé, kteří to v praxi skutečně dělají. A výhodou této školy je, že všechny jednotlivé úkony, které budeme dělat, tak budeme dělat na profesionálních softwarech. Softwarech, které jsou jakýmsi industry standardem, a to vám dá potom velkou výhodu při hledání zaměstnání, protože ve chvíli, kdy vyjdete z této školy, tak budete mít znalosti ze softwaru, jako je Maya, ZBrush, Nuke, After Effects, Moho, a Blender, Arnold. A opravdu to jsou softwary, které většina studií, jak animačních, tak postprodukčních, používá. A myslím si, že to je obrovská výhoda oproti ostatním školám, že tyto software, že se učíte přímo na těchto profesionálních softwarech a ne na nějakých free softwarech, které potom v praxi nikde nepotkáte. A škola vám samozřejmě nabízí, je ve spolupráci s výrobci těch softwarů, že softwary si můžete pořídit na svůj domácí počítač, některé jsou zpoplatněné, některé můžete dostat jako studenti vysoké školy zadarmo. To hodně závisí na politice jednotlivých softwarových společností, ale ta možnost si věci procvičovat tady je a myslím si, že to je nutností. Ateliér animace je pro každý ročník 6 hodin týdně a během těch 6 hodin nejsme schopni vás naučit úplně všechno. Ta animace sama o sobě je proces poměrně pomalý a všechno, co se vyrábí v rámci animace, vzniká dlouho. Stejně tak je potřeba se hodně dlouho věnovat procvičování animace i doma a bez vašeho osobního zapálení a osobního přístupu, osobní investice času, do volného času do animace, tak bohužel nejsme schopni v rámci těch 6 hodin z vás udělat takové profesionály. Je opravdu vždycky bude velmi důležité, aby jste ty věci, které my tady probereme, si doma procvičovali a zkoušeli. I proto velmi často zadáváme studentům nějaké domácí úkoly, aby měli konkrétní zadání, které musí splnit a to je někam dál posouvalo. Co se týká přijímacích zkoušek, tak na přijímací zkoušky my vlastně nepotřebujeme žádné extra zásadní znalosti animačních softwarů. Jako základ bereme, že by každý měl znát Adobe Photoshop a alespoň řekněme v nějaké základní úrovni. A ideální je, aby každý uchazeč měl trochu prokázal zájem o ten obor a snahu nějak tvořit, protože ta animace je rozhodně tvůrčí profesí. Jakýkoliv objekt je možný naanimovat stovkou různých způsobů a je na každém člověku, jak k tomu přistoupí a jaký kreativní a osobní přesah do toho vloží. Takže to je velmi samozřejmě důležité. Myslím si, že není nutné, aby každý z vás, kdo se na školu bude hlásit, uměl kreslit. Jsou v rámci animace i vizuálních efektů obory, kde to potřeba není. Je to například rigování, které je více kombinací nějaké anatomie a biologie a mechanika fyziky.
než samotný jako výtvarná část, stejně tak simulace nějakých efektů, je více kombinací fyziky, než že by to bylo něco, nějaký obor, pro který je absolutní nutností umět dobře malovat. Já už asi nebudu svoje úvodní slovo a představení oboru animace a vizuálních efektů protahovat a předám dál slovo svému kolegovi z katedry fotografie Marianu Benešovi. Martine, děkuji. Dobrý den, moje jméno je Marian Beneš, vedu ateliér fotografie a audiovize. Pokud bychom byli u nás ve škole, tak by se mnou byl přítomen ještě magister Marek Štym, můj kolega, pedagog. Jaká je struktura našeho studia ateliérového? V zimním semestru prvního ročníku je to zejména o vás. Vzájemně se potkáváme a taky se vzájemně poznáváme. Dostáváte úkoly, které konzultujete v rámci celé skupiny, potkáváme se u nás v ateliéru, všichni dohromady, čili vzájemně vidíte, kdo na čem pracuje, kdo jak se posouvá, kdo jak tu svoji tvorbu, jak v té době pracuje. A to je semestr zimní. V letním semestru nastupuje technika fotografie. Učíme se svítit v ateliéru, různé objekty, předměty, materiály a podobně. Je to proto, že my techniku vnímáme jako samozřejmost, jako nutnost, ale současně víme, že nejdůležitější jste vy sami. Nejdůležitější je váš autorský přístup, váš vklad do té práce. Proto začínáme víc tou oblastí, tedy vaší, to znamená vaším jakýmsi objevováním, co je vám blízké, kde se vidíte, co vás baví, co chcete dělat. A potom na to nastupuje ta oblast toho řemesla, kdy se učíme, jak to skutečně taky správně, dobře technicky realizovat. Tady to penzum informací a znalostí a postupů využíváte potom na projekte v rámci druhého ročníku, kde to všechno zpracováváte ve svých vlastních tématech, na základě tedy samozřejmě zadaných oblastí, zadaných okruhů. Třetí ročník, tam se to hrne ke státním závěrečným zkouškám a jsou tam určitá zadání ještě taky, ale všechno to vede k tomu, abyste to studium úspěšně ukončili. Jak jsem řekl, my se setkáváme v ateliéru dohromady v rámci ročníků. Jsme jakási rodina, komunita lidí, které mají podobný zájem, profesní tedy. Tak naším cílem je, aby i vy vzájemně jste věděli, jak kdo pracuje, jak kdo přistupuje k těm tématům, jak kdo o těch tématech uvažuje. Pro nás je to strašně důležité, protože my jsme toho názoru, že v jakém platí to pro jakýkoliv obor, ten tvůrce, pokud zůstaneme u nás v naší oblasti, musí mít dobré vzdělání, musí být chytrý. Musí se zajímat o věci. My nechceme vychovávat nádeníky, ale my chceme vychovávat kreativní tvůrce, kteří mají svůj vlastní názor a jsou schopní ten názor přetavit do té vizuální podoby. Jsme rádi, když spolupracujete napříč ateliéry, napříč specializacemi. Ta práce je podpořena velmi silně jako přidanou hodnotou, a to je, tu tvoří školní agentura. Školní agentura je instituce, která slouží ke komunikaci mezi zadavatelem, klientem, firma, instituce, nadace a vámi studenty. Čili už v rámci studia si můžete vyzkoušet, jaké to je pracovat na zakázkách, na zakázkové práci. Ten prostor proto rozhodně dostáváte v rámci studia. Ten program je způsobený tak, že pokud se rozhodnete pro nějakou práci tedy v rámci agentury, tak podle toho, na jaké je to úrovni,
tak můžeme to zadání upravit tak, abyste si ho, to ateliérové jste si splnili právě v rámci práce pro agenturu. A s námi ty věci přirozeně v rámci ateliéru všechny konzultujete. A mimochodem o té práci s agenturou hovořil v úvodu můj kolega Petr Majerik. Takže my se věnujeme jak ustáleným technikám v oblasti fotografie a audiovize, tak bych chtěl říct, dostává prostor i experiment. My jsme rádi, když hledáte sami, hledáte netradiční přístupy a postupy a snažíme se, abyste pro ně vždycky dostali prostor v rámci ateliéru. My vás chceme připravit na dynamické požadavky trhu, které se mění, ale to je taky právě důvod, proč se potkáváme a proč se o těch věcech a tématech spolu bavíme. Protože kromě těch zadání, řekněme, technických, kompozičně technických, jsou to zadání, které se dotýkají určitých společenských událostí, aktuálních společenských událostí. Skoro bych zapomněl říct to úplně nejdůležitější. Naším cílem je to, aby vás studium bavilo. Abyste to, co děláte, dělali rádi. Abyste měli snahu a chuť v tom být nejlepší. Abyste rádi s námi komunikovali, abyste rádi s námi konzultovali. Abyste by vás těšilo to, co děláte. To je naprostým klíčem a to se snažíme ten ateliér i tak dynamicky vést podle povahy té dané skupiny, protože je potřeba říct, že každý ten ročník se potkáte, tak má určitá specifika. A na vedení ateliéru je právě to, aby ta specifika reflektovala, aby byla schopná na ně reagovat a tu skupinu vést tak, aby z vás byli kvalitní a svébytní autoři. Tak a teď dovolte, abych předal slovo mému kolegovi, vedoucímu ateliéru a vlastně celé specializace, grafický a mediální design, panu Miroslavu Roubíčkovi. Děkuji vám, naschranou. Mariane, já jsem Marek Roubíček a jsem vedoucím ateliéru grafického a mediálního designu, jak už bylo zmíněno. Spíš než vedoucím ateliéru se cítím být architektem toho programu. A my jsme byli před 2 lety požádáni o to, aby jsme sestavili speciální program pro tuto školu. A myslím si, že nám to docela podařilo. A v průběhu těch 2 let, co ten program funguje, už máme poměrně velké značné úspěchy. A tento program právě není založen jako na vedoucím ateliéru a na jednom kmenovém předmětu, ale naopak, kromě mě, ještě vlastně v rámci tohoto programu učí různí specialisté, kteří se zaměřují na ostatní nebo na všechny disciplíny grafického designu. Tudíž vlastně v průběhu 3 let dostanete, nebo byste měli ochutnat vlastně veškeré všechny chutě tohoto zajímavého dynamického oboru. A vlastně my nevnímáme úplně ten ateliér jako jediný důležitý předmět v celém tom studiu, ale naopak jsme rozložili další předměty nebo kreativní předměty do ostatních sekcí, tak aby vlastně plynule navazovali na ten ateliér. Tudíž byste vlastně v rámci těch semestrů měli mít plnohodnotnou škálu všech ostatních předmětů, které vlastně já považuji za velmi důležité. A my jsme si rozdělili tento program na 4 základní disciplíny, což je adirecting, branding, digitální design a samotná grafická tvorba. A ještě než jsme začali o tomto programu uvažovat, nebo jak ho budeme sestavovat, tak jsme si říkali, že jestli existuje nějaký motto, co by nás mohlo definovat, a mám pocit, že asi nejvíc nás vystihuje citát Johna Lennona, a ten říká, co jsme my, budete i vy. To znamená, že se snažíme naší praxi, kterou denně používáme, využíváme,
vám předat a v rámci celého toho studia vlastně se budete se setkávat s relevantními úkoly a vlastně s tím nejsoučasnějším nebo nejsoučasnějšíma informacemi, které lze v tomto oboru získat a ty budou vlastně navazovat na naší dlouholetou praxi. Asi bych ještě rád přiblížil vlastně koncepci našeho programu, který závisí i na spolupráci se školní agenturou, se kterou máme jako výborné zkušenosti a vlastně my se snažíme vlastně nevytvářet témata ani skupiny po jednotlivých ročnících, ale dává nám smysl, když spolu spolupracují všechny ročníky na zadaném tématu. A tím, že máme velmi intenzivní spolupráci a činnost právě s tou školní agenturou Kreativní kancel, tak se nám daří vlastně pro studenty nacházet příležitosti v rámci zakázek. A na těchto zakázkách my se nejrychleji nebo nejlépe naučíme, jak v tomto oboru co nejlépe fungovat. A víme, že i spousta studentů už v rámci studia pracuje a my vlastně prohlubujeme tímto studiem svoje zkušenosti. A věříme tomu, nebo co už máme ověřeno, je, že studenti po těchto 3 letech studia získávají poměrně silné portfolio. A já se musím upřímně jako přiznat, že já mám, nebo mě chodí docela dost portfolií z různých škol, abych viděl, jakým způsobem tyto studenti pracují nebo jakým způsobem to svoje portfolio vytváří. A my jsme si vždycky říkali, že naši studenti by měli mít určitou konkurenceschopnost, tak, aby dokázali obstát v té obrovské konkurenci a aby to portfolio jich nebylo příliš školní, ale aby když se na jejich portfolio bude koukat kreativní ředitel nebo ten, kdo je, nebo jejich klienti, tak aby neměli pocit, že jim ukazují školní portfolia nebo školní práce, ale naopak, že už jsou to poměrně vyzrálí osobnosti a dokážou velmi dobře reagovat na to, na ty zadání a dokážou být vlastně pro ty klienty nebo pro ty agentury partnerem a relevantním zaměstnancem případně. A my vlastně ten průběh toho těch 3 let koncipujeme ty úkoly tak, aby vlastně každý ten student, pokud s námi bude intenzivně spolupracovat a bude se věnovat intenzivně škole, tak věříme tomu, že po těch 3 letech získá silné portfolio, které ho navede na tu správnou kolej nebo na tu silnou profesní dráhu. Děkuji všem kolegům za krátké představení. Kdybychom se viděli s vámi osobně za normálních okolností, normálního průběhu dne otevřených dveří, tak bychom vás po skončení pozvali na dobrou kávu do našeho bistra, které se jmenuje Café Domeček. Pokud si vyberete na našem webu bškk.cz některý z termínů plánovaných přijímacích pohovorů, tak vám slibujeme, že se tam s vámi potom na tu kávu zastavíme osobně. Děkujeme a těšíme se na viděnou.